Zdravím diváky internetové televize Equi TV, mé jméno je Miroslav Příhoda, jsem převážně jezdcem všestrannosti, ale i parkourových soutěží. Vítám vás u nás v areále, kde se vám pokusíme nabídnout něco ze zákulisí této disciplíny. Co je to vlastně všestrannost? Všestrannost se skládá ze tří jezdeckých zkoušek, drezura, cross country a parkourová část. A díky našim tréninkovým videím se vám pokusíme něco nabídnout, něco zlepšit, třeba vás přilákat právě do této disciplíny. V dnešním díle se zaměříme převážně na drezurní ježdění. Zde vám představím našeho partnera, je to 7letý Valach Ferolus, který se již od 4 let účastní soutěží všestrannosti. Velice úspěšně v loni zahájil své působení na mezinárodních kolbištích a díky němu si dneska ukážeme, co je dobré v drezurní lekci. Trénovat, zkoušet, na co si dát pozor a co vlastně po nás ve větším případě rozhodčí chtějí a pokusíme se zlepšit naše jezdecké dovednosti. Již v rámci toho okrokování, toho uvolnění toho koně je velice důležité, aby ten kůň pravidelně kráčel. Na spoustě závodech nebo se spoustou lidí se setkávám, kdy koně mají špatný krok a již od začátku se loudají nebo se nesoustředí. Opravdu od té doby, co sednete na koně, je důležité, aby ten kůň věděl, že na něm sedíte a v rámci toho kroku se snažím o co nejdelší kroky. Mám lehce na otěži, kůň kráčí hezky s vyklenutým krkem dolů. On není úplně ideální, když na toho koně sednete, on se někde rozhlíží, poposkakuje s váma, popobíhává. Opravdu v rámci toho krokování, abyste zachovali dobrý chod toho koně, je dobré, aby ten kůň už vás bral na vědomí. Jak už jsme okrokovali, cítíme, že kůň je soustředěný, tak můžeme začít pracovat. Takže opět, na té další otěži, pokud nám to kůň dovolí, tak můžeme dát pobídku do naklusání a začneme klusat. No, tím, že jsme v hale, tak je to pro nás daleko jednodušší, jelikož kůň je daleko víc soustředěný. U těch military koní je velký problém právě s tou soustředěností, jelikož to jsou velmi často koně vysoko v krvi a samozřejmě je všechno velmi zajímá tím, že máme připravené i do té terénní zkoušky, tak jsme trošičku zahnáni do kouta tím, že ty koně opravdu máme ve formě, jsou velmi zrušiví a častokrát je u nich ta drezurní práce opravdu složitá. Ty koně se pak musí jezdit i třeba dvakrát denně, nebo je dobré si ty koně velmi často polonžovat před ježděním, že opravdu ty energie mají kolikrát až dost a pak to pramení právě skrz tu poslušnost k menší ovladatelnosti. Tím, že jsme dneska v hale, tak nám to daleko zlehčilo ty okolnosti a i díky tomu se nám lepší pracuje. V rámci toho uvolnění v klusu je velice důležité, aby opět kůň s námi spolupracoval. Takže když pracujeme, tak neběháme jenom zmateně po jízdárně, nesnažíme se toho koně uběhat, ale snažíme se ho opravdu uvolnit. Takže velmi často používám právě přechody a jsou to přechody nejen z klusu do kroku. Ale také přechody v rámci toho chodu, jo? Což je velice důležité. Lehce si zkrátím, pohraju si na vnitřní otěží, dám zádrž přes levou otěž, přes vnější a zase vyklušu. A ten kůň pořád musí vnímat, jo? Vidíte to zkrácení, to podsazení té zadní nohy pod sebe. A tím si zkouším, že ten kůň opravdu pode mnou reaguje. Všechno je samozřejmě podpořeno holení, nic nemůže být jenom za hlavu, jenom za ruku. Takže teď chci udělat zádrž, přidám tlak od boty, dám zádrž na levý otěží, povolím si na pravý otěží a zase si vyjedu dopředu. No, tím, že ten kůň teď začal pracovat, tak ta zádrž ještě není tak propracovaná, ten kůň nevezme tak dobře, jak by měl, ale k tomu se dostaneme časem.
Tak. A je důležitý, ani ne, tak ta kvalita toho podsazení, jakože ten kůň nám opravdu tu zádrž vezme. No, nikam nespěchám, pořád pracuju v tom pravidelném základním pohybu. Ten kůň se mnou nikam neutíká, nevisí mě v otěži. Opravdu vidíte, že ten kontakt je na obou otěžích takový lehký. Takže zase si můžu dát zádrž. Ten kůň pomalý zkrátí ty kroky a zase vykluše dopředu. No, ale pořád je to jakoby pod botou, jo? Pořád mám ten tlak od té vnitřní holeně, fixuju to tou venkovní holení a zase zádrž na pravý otěži, fajnová levá a zase vykluši dopředu. Můžu vložit zase přechod do kroku, jo, spustím se, výjdu krokem, zase po venkovní otěži hezky vykluši. A zase je to odzadu směrem dolů. A zase zádrž na pravý, zasednu a pod botou hezky přejdu. A ten kůň, tom se dělá nejčastější chyba, že ty koně, že je tam vždycky víc ruky než holeně, a to poznáte z toho, že ty koně, když je tam víc ruky, tak ty koně zvednou hlavu, otevřou hubu, trošičku se pověsejí do té otěže. Pokud je to dobře provedený přechod, tak ten kůň nepřeruší pohyb před a nezachytí se do otěže. Jo? Takže vždycky to musí být lepší propracovaný odzadu, aby opravdu ten kůň nestratil ten pohyb vpřed a zase vyklušu. Takže v rámci toho uvolnění neklusat jenom rovně po té jízdárně, opravdu stočit toho koně někam na kruh, nějaký oblouk, měnit to tempo, ten rytmus. A znovu můžeme zlepšit. Samozřejmě tady u toho koně je velká výhoda, že má velice dobrou aktivitu zadních nohou, takže tyhle ty věci se mi dělají daleko jednodušejc. Je spousta koní, kteří mají lehce mrtvější zadní nohy a mi je opravdu pak problém s tou aktivitou. Takže o to víc, tam právě ten jezdec musí vytvářet ten pohyb tou holení, aby ten kůň pořád šlapal těma zadníma nohama, nezačal je táhat za sebou. No. Opět zádrž na levé otěži. Jo. Další nejčastější chyba je, ona to není ani chyba, ono to je trošičku logické vyústění toho, co se děje. Spousta lidí je šikovnější na jednu nebo na druhou ruku. Já třeba sám o sobě jsem lepší na pravé otěži, takže když jedu na pravou ruku, tak mám trošičku pořád víc napnutou pravou otěž. Vím o tom, snažím se to odstraňovat, ale je potřeba opravdu si na to pořád myslet, aby když změním směr na tu moji slabší ruku nebo silnější ruku, tak opravdu tu pravou otěž mít takovou fajnovější, nedržet to pořád za tu jednu otěž, nejezdit pořád, ať jezdím doleva nebo doprava, nejezdit pořád na jedné otěži. Jo, je opravdu potřeba to vystřídat, přehodit si ty ruce, takže teď, když jezdím doprava, tak musím si pořád myslet na to, abych tu pravou otěž nedržel, protože říkám, jsem na ní šikovnější, tak je potřeba to vystřídat, opravdu mít to vedení zase na venkovní otěži, lepší pracovat od té pravé boty a tu pravou stranu mít takovou fajnovější. Takže to opravdu není to, je to velmi častá chyba, ale člověk z toho nemusí mít nervy, protože je to opravdu všeobecný, ale je to jenom o nějaký sebedisciplíně a pořád si na to myslet, a aby opravdu ten kůň zůstával rovnej a nezůstával prostě křivej na jednu otěž. Takže tolik k tomuhle z tomu problému. Samozřejmě existuje spoustu ty přechody, to je jedna z důležitých věcí toho uvolnění, ale samozřejmě existuje i spousta jiných cviků na uvolnění. Když už cítím, že ten kůň je opravdu mě poslouchá a vnímá mě a pracuje dobře od boty,
jo. Zkusím si někde na kruhu trošičku zatlačit do toho koně tou pravou holení, přidržet si ho trošku lepší na tyhle výhotěži, aby opravdu se ohnul kolem té vnitřní boty a tu vnitřní botu nám hezky bral. Jo, je problém u spoustu koní, že nereagují na holeň, pak z toho pramení to, že ty jezdci jsou tam zatuhlí, zatvrdlí, někam se pořád vyklánějí. Vy potřebujete, aby opravdu ten kuň vám bral tu holeň, aby se vám daleko jednodušeji pak jezdilo. Když ty koně jsou tuhý od boty, nechtějí spolupracovat, tak strašně těžko se vám pak bude pracovat ve větším chodu anebo ve cvikách. Jo, pak když se najede do malých kruhů, tak opravdu, nebo do různých cviků na dvou stopách, tak opravdu potřebujete, aby ten kůň vás bral na té holeni. Takže opět přechod. A zase zlepším. Když cítím, že ten kůň je fajn, můžu zkusit vyjet na lehkou dovnitř plec. Za začátku to nebudu dělat v takovým velkým pohybu. Samozřejmě pokud mám mladého koně, tak dovnitř plec není úplně ideální. Mladší koně mají problém. Už cítím, že ztrácí trošičku ten pohyb. Se zlepším, srovnám se do toho pohybu. Když mám mladého koně, tak samozřejmě nebudu ho hnedka točit na dovnitř plec, že mladý kůň má spoustu problémů sám se sebou, se svojí rovnováhou. Takže s mladým koněm spíše na kruhu. Tak. No ale vidíme, že opravdu Ferolus je soustředěný, vnímá mě. A přechod. Tenhle přechod nebyl úplně zcela správně. Viděli jste, že mě trošičku zatuhnul. Zůstal tím nosem trošku vepředu, což by se v pozdějším stádiu pak nemělo stát. Tak, můžeme mu dát pauzu chvilku. Zase si odpočnul, popustil si ty záda, protože celou dobu dobře pracoval a celou dobu měl aktivní ty zadní nohy, tak jsme mu dali trošičku pauzu, aby se zrelaxoval a můžeme přistoupit k další fázi. Cítím, že už je opravdu jakoby zahřátej, že je fajn, zkusili jsme si pár těch zádrží, ale opět těch zádrží není jakoby nikdy moc, že zase zádrž. Je to dobrý třeba dělat, když cítíte, že ten kůň opravdu vás jakoby nereaguje a nevnímá, tak je opravdu dobrý udělat nějakou změnu. Než se s ním začít rvát a začít ho někde tahat, tak je opravdu dobrý takhle si udělat v klidu dvě, tři ty zádrže, zase si ho dostat pod sebe, hlavně do té holeně, jo. Pořád teďka tou úpravou holení, hezky jdu do něj a on to neutíká před tou botou, ale hezky se podsazuje. Jo, krásně ten zadek jakoby strká pod sebe. Přitom zase pořád zůstává fajn na té vnitřní otěží, nelehá mě do té ruky. Zase zádrž. Tak. Držák. Tak cítím, že je fajn, nikam se mnou neprchá, můžeme dát svalovou práci. U tohletoho koně je trošičku problém, že má delší záda, nebo celkově je delší, takže pořád lehce zajíždí za otěž a i když má dobrý aktivní pohyb, tak tím, jak je dlouhý nebo jak je delší, tak se mu pořád hůř podsazuje, že pořád právě musíme posilovat ty zádový svaly, aby ten kůň opravdu zůstal kompaktní, zůstal hezky pořád zezadu dopředu, jo, od zádu a vepředu zůstal uvolněný. V rámci toho cvalu, tím, že je to první cval, tak je dobrý nejdřív toho koně hezky chytit do dobrýho galupu, aby se rozcválal opravdu od té boty, aby nám nezačal skákat někde na místě. Ale pořád, zase, jedu hezky na té levý otěži, mám ji hezky níž položenou, pravou botou hezky se do něj opírám, aby zůstával rovný, aby nezůstával nikde křivej. Můžu to proložit kruhem, lehce zkrátím na tom kruhu, zase přes levou otěž a hodně pravý boty. Poslechne. A zase vyjedu přímo a trošičku hezky s tou rukou s ním.
ať se vyklene za tou otěží. Sedám zádrž přes levou otěž a zůstávám sedět. Jo? Nezávisle na tom koni, opravdu ten spodek toho těla od pasu dolů, pořád zůstávám hezky položený v sedle a jenom pracuju odholeně. A zase můžu lepší galop tady na té volné čáře. A zase zádrž. Jo, teď mě tam trošičku chyběla pravá holeň, proto tam přišlo takovýto zaváhání. A dobrý přechod. Tak a zase po otěži dolů. Můžeme změnit směr. Příprava na to nacvávání, to je důležité, jo, opravdu nic nejde jakoby nic hned, vždy musí přijít nějaká příprava, takže když chci nacválat, zase to projde. Přes pravou otěž, trošičku si toho koně dostanu pod sebe a dám pobídku na nacválání. Teď byl trošičku línější, neposlechl mě tolik od té levý holeně, proto to bylo takové neaktivní. A zase, nejdřív si chytnu ten sval, protáhnu ho hezky v tom svalu. Vyměnili jsme ruku, takže pořád jedu na pravý otěž zase. Ta je pevná a fajnová vnitřní. Jo, tam není opravdu žádný tlak, tam jenom lehce položený ten kůň. A zase přímo a zase trošičku zprostorním ten sval. Tak, přejdu na kruh, zkrátím a o to víc pracuju vnitřní botou. Ruce mám pořád klidný. Cítím, že mě netáhne tolik od té boty, takže si přikopnu na ty vnitřní. Už jsem si ho pokrátil. A zase vyjedu přímo a zase můžu trošku do prostoru. Zase zkrátím, co mě trošku pověsil do toho zkrácení a je to zase jenom důvod z toho, že ten kůň ještě nemá tak dobře vypracovaný to zádový svalstvo, aby to vzal hned. Jo, on chce být poslušný, nicméně ještě mu to ta tělesná stava tolik nedovolí. A přechod. Jo. Se měkký ten přechod, trošičku si mě cpeníš, tak si trošku do něj zatlačím. Dělám zase zádrž, cítím, že mě trošku padá na hlavu. A zase můžu zlepšit. A zase můžu dát zádrž. A můžu dát přechod do kroku a pauzu. Nejdřív musí být kvalitní ten přechod do kroku, jo, není dobře dělat takový to, je to hodně taky častý, že přejdu do kroku a hned už během toho přechodu někuň vytrhává otěž a vynucuje si ten dlouhý krk. Nejdřív musí být kvalitní přechod a pak když mě poslechne ten kuň, tak za odměnu pochválím a můžu mu to otěž nabídnout. Není dobře, když ty koně hned při prvním náznaku přechodu do kroku se někam vytrhnou. U těch pauz není přesně stanovený kolikrát nebo jak často. Jo, to je čistě prostě na vás, to je čistě na tom jezdci, tam jde právě o ten cit, kdy cítí, že ten kůň už toho začíná mít dost, začíná být unavený a pokud chci kvalitně pracovat, tak je lepší těch pauz dát třeba víc, aby ten kůň, nebo konkrétně ty koně, které ještě nejsou v té práci tak zdatní, nemají to svalstvo tak kvalitně uspůsobený, tak je dobrý tu pauzu dávat častěji, aby opravdu ten kůň se nezačal dřít a nezačala ho ta práce rozčilovat, takže je prostě lepší dát pauzu a zase pak začít pracovat. Tyhle ty zastavení mají taky samozřejmě svůj smysl, jo, je to zase zaujmout trošičku tu pozornost toho koně. Teď nezastavil dobře, tak to zopakuju. Jo, teď se mě jako natlačil do té otěže, šel proti tomu. Tak, jo, vždycky je dobrý, aby ten kůň dokročil. Aby prostě nezůstal pověšený v otěži.
A je to jenom zase o té poslušnosti, o té prostupnosti. Hou. Tak a stojí. No, důležité je, aby ten kůň zůstal hezky v klidu stát a čekal na vás. Aby prostě nikam se ho. Tak, trošičku si ho hodím pod sebe a zase do toho vykročím. Aby opravdu nešel přes to udidlo, nechtěl vás nikde přetáhnout. A je potřeba, celý drezurní ježdění je o té souhře mezi jezdcem a koněm a o té disciplinovanosti. Jo, tam opravdu i v těle těch jednoduchých věcech je potřeba prostě, aby ten kůň vás vnímal, poslouchal, být prostě precizní tady v tom. Tak, cítím, že je fajn, tak si můžu naklusat. Zůstaneme už s pracovním klusu, koně už máme rozhejbanýho. Jo, tím, že ten kůň absolvoval dobře tu první, tu zahajovací část, to uvolnění, zjistím tím, že mě teď mě nese na zádech, odráží se ze zadních nohou, jo, netahá ten zadek za sebou, je uvolněný v ruce a prostě si jenom jezdím. Jo, v ruce pořád nemám nic, jo, neleží mě v tom, je opravdu jakoby jemný to přilnutí, jenom si ho přivřu na té venkovní otěží a do toho hezky jezdím tou vnitřní botou. Teď se mě do toho chtělo opřít, tak si zase dám zádrž. A zase z toho vyklušu. A zase můžu dát zádrž. A zase z toho můžu vyklusat. Když cítím, že ten kůň je fajn, že je dobře na pomůckách, můžu začít s nějakýma cvikama. Že opravdu takový nejjednodušší cvik, který se objevuje už v eldrezurách, je ustupování na holeň. Trošičku to bylo nepravidelný v půlce toho ustupování. Teď jsem mě položil do té venkovní otěže, takže si stočím na kruh. Není dobrý, když už ten začátek v tréninku samozřejmě, když už ten začátek neproběhne tak, jak je, tak je lepší do toho najet znova v klidu. Teď je to fajn. Pořád hlídám, to ustupování na holeně je velice důležité, aby první, co se dotkne stěny, je venkovní plec, jo? Takže pořád musí jít pleci dopředu, lehce kontrapostavení a pořád šlapu, pořád v tom jedu. Jo? Často se stává, že ty koně v půlce začnou ztrácet, tak z toho normálně vyjedu rovně dopředu. Jo? Koru těch mladších koní, kteří ještě nemají sílu, aby to utáhli, tak si začnu. Cítím, že to je fajn, tak jedu, začne ztrácet, vyjedu z toho dopředu. Aniž bych dojel na stěnu. Jo, tak jak se mění tempo i v průběhu toho pracovního klusu, tak můžu mít i v tom ustupování. Začnu v klidu, zlepším. Zase začnu v klidu, a zase zlepším. Pořád neustálý změny rytmu toho koně zaměstnávají, nechávají ho hezky v koncentraci. A zase zlepším. A zase zkrátím. A zase můžu zlepšit. Dokončím, trošičku vyjedu, zprostorním ten pohyb. A nepřeháním to. A zase zkrátím. Přechod do kroku. A ten kůň pořád jakoby zezadu pracuje, nevypíná ty záda a pořád pracuje. Vyklušu. Můžeme zkusit nějaký jiný cvik. Třeba opět dovnitř ples, takže zase trošičku si zkrátím na té venkovní otěži. Vyjedu si do té plece. Je dobrý třeba začínat s těma koňma na kruhu, že z toho kruhu vám spousta koní přijede na dlouhou čáru a zlepším. Přijede na dlouhou čáru a někam je to začne táhnout. Takže pokud chci trénovat dovnitř plet, je fajn to začít trénovat na kruhu. I ten kůň je vedený tím kruhem i pro toho jezdce.
je to daleko jednodušší. Jenom hlídám, ohnutí a šlapu. Pak vyjedu přímo, vyjedu do té plece, koukám se do dálky a šlapu, a šlapu. Mě trošičku odjel od stěny, bylo to zbytečně moc, co ho srovnám a zase v tom pokračuju dál. A srovnám a vyjedu. A zase, klidně si pomůžu kruhem. Jo, dám si ty dovnitř plece, je dobrý začít třeba malým kruhem na začátku, i ve spoustě úloh to takhle je. To pak navazuje, zůstane to ohnutí a pokračuju dál. Tak, srovnám a zapnu. A zase dám pauzu. Kuň dobře pracoval, se odměna, pauza. Tak, změníme si v klidu směr, protože jsme pracovali celou dobu na levou ruku, v rámci dovnitř plece si změníme směr. Zase, i v tom kroku je potřeba opravdu od té holeně, aby ten kuň pracoval, aby se netlačil do otěže, takže zase vytvářím ten pohyb. Jo, celou dobu ten pohyb musí být vytvořený, ne aby ten kuň zůstával a narážel do té otěže, tak zase si můžu zastavit a vyklusat rovnou. Přijít ta energie, jo, od té holeně, aby opravdu ten kuň tou zadní nohou dal tu zadní nohu pod sebe, zašláp to a odrazil jste si zadní nohy. Hou. Teď to zase ještě nebylo ono, jo. Rozkejval tu hlavu. Vždycky, když tam takhle vám začne ten kuň kejvat tou hlavou, tak je tam nedostatečné uvolnění v tom kusu. To trošku trvalo, ale bylo to vepředu stálejší. Si trošičku zkrátím, natlačím si ho trošku pod sebe, aby lepší reagoval o ty vnitřní boty. Zastavej. Teď to bylo hned, jo? Tak, zkusíme si to dovnitř plec ještě na tu pravou ruku, takže zase lepší ten kuň musí být na té levý otěži. A pořád, ta vnitřní je fajnová, jo? Ta nezůstává prostě nějakým způsobem zaháknutá. Opravdu ten kuň je měkej na té vnitřní straně, aby věděl, že může hezky spolupracovat s tou rukou. Tak, teď to bylo fajn, takže zase z toho vyjedu. A zase si dám zádrž lehce. A pořád ale jedu od boty, jo, pořád. Tam ta vnitřní bota pracuje. Tak, si vyjedu hezky. Bylo fajn na tom kruhu, tak to zkusíme přímo. Srovnám si ho, vyvedu, příliš sestavení, jo, trošičku se mě pověsil do vnitřního těže. Tak, teď je to lepší, jo, teď je hezky volnej, uvolněnej. Tak. Můžeme přejít do cvalu. Tak zase spuštím se, hezky si toho koně natlačím pod sebe, se dám zádrž na levý otěží, stává ten kuň rovnej. Když jede na kruhu, tak je rovnej po tom kruhu. Není zbytečně ohnutej dovnitř. No a zase pořád je fajn na tý vnitřní otěži. Sedím, chci si zkrátit, si trošku pomůžu tím sedem, narovnám se, zakloním se lehce, a táhnu si toho koně pod sebe a zase dám normální cval. A zase zádrž, zatnu ty zádový svaly pod sebe. Můžu vyjet třeba do kontracvalů. Rozložení holení, jako když cválám po kruhu, nic se nemění. Váha je vpravo
a pořád pokračuju dál po tom kruhu. Pořád pokračuju dál. Tak, jo. Důležitý je v těch kontratvalech, aby ten kůň, jak do nich vjede, aby z nich vyjel. Nestrácel to tempo, nezačal zkracovat ten solový skok, nebo nezačal nadskakovat. A vrátím se zpátky. Můžeme zlepšit. A zkrátit. No, jak jsem říkal, tento kuň má ještě trošičku problémy s tím zkrácením, jelikož je delší a trošičku hůř se mu ty zadní nohy strkají pod sebe. Ještě nemá ty zádový svaly tak natolik vypracovaný, aby ten přechod byl krásně čistý, ale tím, že s ním budu to trénovat, pořád to prodloužení, zkrácení, tak se časem posílí a může se stát, že už v sezóně opravdu to bude hezky čistý přechod. Důležitý je, že nezůstane vyset z té otěží, že sice ta zádrž proti té zádrži trošičku vystoupí, je lehce v opozici, ale hned to povolí a hned se hezky poddá zase tomu jezdci. A dobrý přechod. Opět si změníme směr. Příprava na nacválání. Jo, to tady vidíte, jak se ještě lehce jakoby pomůže. To ještě nedokáže tolik přenést přes ty záda, přitom je fajn uvolněný, dobře pracuje pod zadních nohou, ale ještě pořád není na tom fyzicky tak, aby to zvládnul, bez toho, aby si lehce pomohl tou hlavou. Takže budeme mu to tolerovat, samozřejmě časem bychom se měli dostat k tomu, že tam vůbec tohleto pohození nebude. Tady trošičku je slabší na tu levou holeň, cítím, že prostě necválá tolik tou levou zadní nohou pod sebe. Je potřeba opravdu tou levou holení si ho tam lepší dostat. Se můžeme prodloužit. Zkrátím. Pomůžu si tím sedem, jo? Narovnám se, vrátím se zpátky, pomůžu si kruhem. Vyjedu si do toho kontracvalu. A se nezrychlu, už na té diagonále, už to tvořím na té diagonále, nepustím ho do velkého cvalu. Hezky si ho držím na té venkovní otěži. A i ten, vidíte sami, že ten cval na tu levou ruku není tak dobře propracovaný jako na tu pravou, jo. Lehce ztrácí, lehce ho to jakoby překopává napředek. Se trošku zazlobil, jak jsem si ho chtěl hodit pod sebe, nic se neděje. Upravíme to. Tak. Jo, tam sice mě neposlech, trošku se nazlobil, ale měl to svůj účel, druhý kontracoval už propracoval dobře. Nic se neděje, tady lehce zakopnul. Nerozhodí vás to v tom pohybu a pokračujete dál. Tak, a zase hezky srovnaný pod sebou. Zase fajnovej, pořád je fajnovej na té vnitřní otěži. Zase přechod. Začíná být lehce unavený. To poznáme z toho, že se nám začíná, jakoby neunese se, začíná se nám trošku pokládat do té otěže. Zase udělám něco, abych si ho trošku přizvednul, takže zase zádrž. A zase pod botou. Tak. Nabudím ho jakoby k tomu, aby se samotně nes, aby nám nezačal padat do těch rukou. Jo, tyto zádrže jsou na tohleto perfektní. Když cítím, že ten kůň začíná být slabý, začínáte ho jak kdyby níst na těch rukách, tak si dám zádrž. Zlepším. A zase si jakoby povolím na té otěži. Můžeme dát pauzu. Teď jsme si toho koně tak jakoby dobře nachystali, myslím do úrovně jedné hvězdy, jo, to je takový to základní prostě popracování, kdy jsme si vyzkoušeli takový základní cviky na uvolnění. Takže teď momentálně v tuto chvíli by ten kuň měl být ready k tomu, abych vyjel do drezurového obdélníku. My si myslím, že jezdit drezuru je celkem zbytečný, aby jsme vám ukazovali drezuru, už se každý naučí sám, takže půjdeme jen tak po takových pár cvikách, jenom si zase zopákneme,
na co je potřeba si dát pozor, co ty rozhodčí chtějí jakoby po nás vidět, tak že zkusíme jenom pár cviků a tím bychom dneska tu lekci skončili. Jo, jak říkám, Ferda už je trošičku unavený, takže to lehce začíná tahat, takže se ho budeme muset snažit trošičku jakoby lepší jezdit od boty. Ale už vidíme, jo, kůň se sám nese, já zůstávám jenom v klidu sedět, položenou ruku. Můžu si v klidu jezdit. Jo, dobrý je taky jezdit trošičku od stěny, samozřejmě každá drezura začíná vjezdem a ten kůň musí umět se níst sám na té středové čáře. Takže opravdu i během toho ježdění 2-3 metry od stěny, tím si sami pohlídáte, jak dobře působíte na ty koně svýma pomůckama, jo? Jestli jste rovný, jestli vás ten kůň nese na těch zádech, jestli ho když jezdíte u stěny, kolikrát se stane, že odjedete od stěny a ty koně najednou jsou v šoku a nedokážou se sami níst. Takže opravdu i od té stěny trošku pracovat. Můžeme prodloužit. Nezabral tolik, jo, viděli jsme, že zabral až v druhé půlce, takže trošku si ho přikopneme, dáme zádrž na levý otěží, trošku si ho přikopneme a vyjedeme do toho ještě jednou. Už to bylo lepší, je důležitý, když děláte ten střední klus, abyste v klidu začali a neskončili v půlce. Jo, jedu a přijde konec toho cviku. Jo, to je strašně důležitý, tam se hodnotí nejenom kvalita toho pohybu, ale také ten začátek a konec. Vyjedu, kolikrát koně nemají až tak dobrý pohyb, ale tím, že mám dobrý začátek, dobrý konec, jo, teď úplně jednoduše prostě přišel do toho pomalýho klusu nebo pracovního klusu, že nebyl vůbec problém. To samé, když jedu malý kruhy. Je lepší, když toho koně vedu jenom holeněma, aby nestrácel na tom malém kruhu. Tak jak vyjedu, tak pokračuju. Hezky tou vnitřní botou se do něj pořád opírám, jo? Ta vnitřní holeň pořád pracuje. Můžu změnit směr pomocí ustupování. A všechno je to v pohybu. Všechno je to v pohybu, neztrácím. Tak. Ho. Tak zase. Točím na malej kruh. Jak začnu, tak skončím. Zase pravou botou se do něj opírám hezky, vedení na levý otěží, mě trošičku popovez, že to udělám ještě jednou. A pořád je to samý dokola, hezky odzadu dopředu. Tak. Musíme si znova to nacválání. No, přechod dolů je pro něj jakoby fajn. Trošičku mě chytá pravej koutek, trošičku se lepší. Ne. Trošičku se lepší, jakoby musím prosadit na té vnitřní botě, takže si můžu zase jet na tu lehkou dovnitř plec. Jo, že cítím, že se mi trochu tlačí dovnitř. Vrátím zpátky a nacválám. Teď to bylo skoro fajn, jo? Opravdu zůstal jakoby sedět na tom zadku. Proto třeba ve spoustě úloh je i třeba nacválání z kruhu nebo z malého kruhu. Že na tom kruhu vám ty koně lepší zůstanou na té zádi. Takže když učím nacválávat mladýho koně, je dobrý využít malýho kruhu, že ten kůň zůstane podsazený. Tak. Jo, ale pořád je to
kůň je pořád měkký na té pravý otěži. Ještě jednou. A ano, tohle bylo fajn, můžu pochválit. Přechod a zase pod botou. Zase pod botou a zase jedu dopředu hezky. Ruku mám klidnou, stabilní to přilnutí, nemrskám s ní, když cítím, že mě někde tuhne, tak jenom v ruce si promášknu tu otěž. No, nebylo to zdaleka tak dobrý, zase dostáváme na tu jeho slabší levou. Hohou. A přechod. No, ty přechody cítíme, že je fajn, tam je potřeba ještě trošičku zase lepší se prosadit od té levý boty. Teď to bylo správně. No, a je to jenom o tom, že ne tolik mě bere tu vnitřní holeň. Hoho. Spustím se do toho přechodu a zase jdu dopředu. Zase zádrž trošičku lepší, si ho připravím do toho. Výborně. Tohle bylo fajn. Jo, ono ve finále, pokud jsme spokojení s tím, co odvedl, se necháme vytáhnout. Zase nesmí vám ten kůň do toho trhnout. Nesmí vám to prostě nás s nějakou silou vytrhnout. Pokud vám to vytrhne, tak je prostě nedisciplinovaný. Už si vynucuje prostě za každou cenu to vytažení těch otěží. Takže nejdřív musím dopracovat, nechat ho takhle vytáhnout a zase nikam nespěchám. Jo, je spousta úloh, už momentálně, kde se vyskytuje tenhle cvik, nechat vytáhnout otěž a tam se hodnotí zase nezrychlit, pravidelný tempo, jak ten kůň se dokáže vytáhnout, jo? Jak je uvolněný. Tam v tom cviku, na té dlouhé otěži nejlíp poznáte, jestli ten kůň opravdu je správně uvolněný, jestli dobře pracoval. Když dobře pracoval, tak se takhle vyklene, vytáhne se za tím udidlem a zároveň nevypíná zadní nohy a tadyhle pruží, tadyhle v těch zádech hezky pruží. Pokud je tam tuhej nebo obráceně se prohne, tak prostě ta práce nebyla dobrá. Jo, pravidelně kluše, vyvážený. A můžu skončit. Kůň je spokojený, já taky. Doufám, že vy taky, že vám to něco dalo. A říkám, drezurní ježdění, kor pro nás military jezdce, je velice obtížný. Z toho důvodu, že pracujeme často s velmi zrušivýma koňma s vysoko v krvi, ale bez nějaký sebekázně, sebekontroly a hlavně ty disciplinovanosti toho jezdce, to prostě nejde. Takže pokud se chcete zlepšovat, musíte to trénovat, i když samozřejmě ne po každý to člověka baví, protože, jak říkám, je to o té disciplinovanosti a ne každý kůň se pro drezuru narodil nebo má k tomu vlohy. Samozřejmě, když má člověk k dispozici tak skvěle vybaveného pohybově koně, jako je tady Ferolus, který prostě chce spolupracuje, tak to člověka baví o hodně víc, než když má koníka, který prostě není tak obdařený pohybově, ale jak z vlastní zkušenosti můžu říct, že i s Folblutem, který nemá pohyb, ale je pracovitý a člověk chce pracovat, chce se zlepšovat, se dá dosáhnout velkých výsledků, takže nezdávejte to, pracujte na sobě, že drezura je základ, bez toho se nehneme. A jak uvidíme pak v dalším díle, tak i v té crossové části to využijete a budete to potřebovat.